Dobré odpoledne, vážení spoluobčané. Je pondělí 23. března a přináším vám několik aktuálních informací a opatření, které se týkají současné krizové situace. Zaznamenali jste, věřím, většina z vás, že město distribuovalo do schránek takovýto leták, kde jsou informace pro seniory, kteří potřebují pomoc s donáškou potravin. A jsou tam telefonní čísla a kontakty, případně postup, kam se obrátit, když tuto potřebu mají. Prosím, pokud je někdo, kdo tento leták nedostal, tak může se obrátit na telefonní číslo 739 247 908. Je v pracovních dnech od 8 do 14 hodin, na tomto čísle pracovníci poradí a pomůžou vyřešit jeho situaci. Leták je také k dispozici elektronicky na webových stránkách města. Máme také zřízenou pověřenou školu, která zajišťuje péči o děti a program pro děti pracovníků záchranného systému, to znamená zdravotníky, hasiče, policisty. Od dnešního dne je na základě rozhodnutí hejtmana našeho kraje tato škola rozšířena také pro děti pracovníků v sociálních službách, které jsou registrovány podle zákona 108, a také pro pracovníky prodejen potravin. Všichni tito pracovníci, pokud mají zájem zajištění hlídání dětí, mohou kontaktovat ředitele školy a informace opět podrobná bude umístěna na webových stránkách jak školy, tak města Vsetín. Od pošty jsme obdrželi informaci pro příjemce důchodů. Konkrétně dneska a v zítřejším dnu není potřeba, abyste si vy, kdo chodíte pro důchody na poštu, pro ně chodili, ale pošta bude distribuovat důchody domů do domácnosti každému příjemci. Také ve včerejším dnu v průběhu neděle proběhla distribuce respirátorů ze Zlínského kraje lékařům, kteří jsou z ORP Vsetín. Vzhledem k tomu, že jsme nevydali respirátory pro všechny lékaře, ještě část jich nevyzvedla, tak výdej pokračuje v pracovních dnech od 9 hodin do 14 hodin v budově městského úřadu. Lékaři, kteří tak ještě neučinili a nevyzvedli si ochranné pomůcky, mohou přijít a vyzvednout si je s potvrzením, že se jedná o ně jako o lékaře. Na úřadě jsme také zřídili sběrné místo pro roušky, to znamená vy, kteří jste ušili roušky a máte jich víc, můžete je přinést do budovy městského úřadu. Následně potom budeme distribuovat potřebným, kteří je nemají. Také připomínám pro všechny, kdo potřebují vyřídit běžné záležitosti, jako například doklady, stavební věci a podobně, že úřad je pro veřejnost otevřen po omezenou dobu. Konkrétně otvírací hodiny pro veřejnost jsou od 13 do 16 hodin v pondělí a ve středu a pouze pro lidi, kteří předem zavolají. To znamená, pokud je potřeba něco vyřídit, zavolejte předem na číslo na úřad, domluvte si schůzku a v pondělí od 13 do 16 a ve středu od 13 do 16 hodin můžete si přijít své záležitosti vyřídit. Chtěl bych všem poděkovat, že respektujeme pravidla, která souvisí s opatřeními ohledně nákazy koronaviru. Děkuji ještě jednou všem, že dodržujeme odstupy, že nosíte roušky nebo chráníte si obličej. Děkuji, že není nějaká panika, která by byla vidět ve městě, a přeji všem, aby se vám dobře dařilo, a věřím, že společně všechno zvládneme. Děkuji za pozornost.